Tak to jsem zvědavý, koho tady najdu. První je tady Matěj Půlkrab. Samozřejmě útočník, který je na hostování v Bohemce. A myslím si, že velice kvalitní a ještě o něm uslyšíme. Další. A je tady Honza Štěrba, který momentálně odešel na hostování do Brna. A já mu přeji jenom, aby byl zdravý, aby hrál a potom zimě, aby se vrátil zpátky v plné síle. Další. Václav Jurečka. Slovácku se letos dařilo a myslím si, že i on, jak šel do Slovácka, tak se sám zvedl a myslím si, že tomu týmu taky hodně pomohl. Další je Ondřej Mihálík z Plzně. Myslím si, že jeden z nejrychlejších hráčů, kterýho jsem viděl. Ten, když natáhl, tak jsem měl jako velký problém ho chytnout a potřeboval by ještě trošku víc hrát, a aby se dostal do té herní praxe a věřím, že ještě ty kvality předvede. A další mám tady Jakuba Junise. Užel teď je zraněný a je v rekonvalescenci, protože měl operaci z křížového vazu, takže mu popřeju jenom, aby se co nejrychleji vrátil na trávník a aby nám zase mohl pomoci. A poslední. No, to tady máme z Karviné obránce Dramé. Musím říct, že pamatuju si jenom ze zápasu z Karviné, jinak jsem ho moc nesledoval, ale jeho urostlá postava značí to, že asi je hodně nepříjemný v soubojích, takže to asi tak všechno, co bych o něm mohl říct. Největší hvězdu asi bych dal Matěj Půlkraba, který si myslím, že z těch hráčů je ta hvězda. Milana Petrželu, toho bych si přál, abych ho mohl okomentovat. Je tady jeden ze Slovácka, takže to je škoda, že tady vlastně Milan Petržela není a o něm bych taky pár slov řekl. Zkus svoje štěstí a najdi mě v balíčku.